se zkušeností můžu říct, že ta vejška se tomu pilotovi zdá ve skutečnosti mnohem menší, menší než ve skutečnosti je. Tak tady to je pěkný prvek, to je sudový výkrut. Bude cílit na rychlost 100 knotů, což je 180 km v hodině. Se vidíte, tak ten letoun právě díky té koncepci toho delta křídla musí být hodně natažený. Mu právě velmi pomáhají ty kanály. Buddy!
teďka musím padat volno během prakticky. Je další prvek, co přijde, to se nechci dostat úplně moc vysoko. Vytlačují letadla Flying Balls Aerobatic Team. Program nám jde do finále. Kulové L159 Alka. Co má vysunutý podvozek, ten poletí na minimálce. Ano. Ten za ním pilný se kvotuje, ten tam roštuje. Ten pilný klepou pána sviští, ale...
nebo se žeň Adu. Nebo čistě. Já mám mobil vzadu.